Pekne. Dobrý, je to mrzí. Pekne, kámo. Tak si môžem vytrhnúť. Takový mini pixel, ty vole. Baterky sem přeletěj. Doufám. Jo? My nemáme inverter. Tak to, že takhle ten ciká. Kamo, dost. Jo, to jsem prostřího psa. Pes. Piči, no to je tam. Ono se buglo. Ču? V čilu se buglo. Já nevím. To je buglo. To je hejpej, vole. Čau. Co mám dělat? Je tam zureta, je tam zureta. Ale není. Živeť ma poznáš, to čo som urobil pre rap je Hizol znám, milionár z Chatrče. Bol som socká, teraz to tu vlastním. Gold, vodka, na tvojou postelou vyzri moja fotka. Vďaka ľuďom, jak si ty sa na moju show nedá dostať. Keď sme v klube, vidíš dým, dým, dým. Marihuana je ona to lim, lim, lim. Ty si jej iba rozmazdali. Ok. To. Kde mám vajíčko? Ty jsi kus čuráka. Tome. Jo. Co se směješ? Pes. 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 Počkej, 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 počkej. Cikáde, kámo, utratí zase miliony za něký. Nech to, kámo. Kdyby to je leta. No, ty čuráku. Dej to trochu do spěchy.
buzeranti, nešejte na to. No, budu si nabit, proč je, vole. Insta si to počkej, počkej. Co to je? Skip to jile. Ha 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 ha.